Nazdar, je tady čas na čaj s hostem, protože jsou nějaký populární. Kdo to je, kde seš? Představ se, fousáči. Tak já momentálně piju čaj, je to nějaký, co si říká, citronový rojbos, jo? Je to dobrý. A já jsem teda Fimlar, nevím, jestli mě znáte, pokud ne, tak jsem youtuber nebo let's player, jak chcete, to je na vás. A v tuhle chvíli mám něco okolo 38 000 odběratelů, hraju na Minu, teda už neaktivně, protože tam nikdo nehraje, že jo? A teď momentálně jsem u Wizardyho doma, protože jsme přijeli z Karlových Varů. Jo, já jsem si chvilku říkal, no mám 38, říkal, 38, což je? No skoro, no, asi bez 20. Chvilku si jako, že je ti věk, víš? Ne, věk je 23, ale... 38, to bylo hlavně 38, to bylo trošku zvlášť. I když na to vypadám, ale ne. Že akorát vypadáš starý. No, ještě nejsi krafák. Tak to ne, to ani nechci. Probo krafák, ne? Polokrafák. No, jako minimálně pupkem. Už se tam blížíš. Jo, přesně. Jako otázka tady. Času. No, my jsme byli včera ve Varech, tam to teda bylo šílený. Hrozný, tyjo. Nebo ne hrozný, bylo to super, ale hrozně moc lidí. A bylo to fakt bezvadný, hrozně moc mi to tam bavilo. Jako to OCčko bylo hrozně malinká. Bylo prťavý, no. Nebo na to, kolik tam bylo lidí, bylo fakt malý, takhle. Prej jako pan majitel si původně myslel, že tam jako nikdo nepřijde, že jako děcka nechodí v Karlových Varech moc jako na nic. Nechodí, bylo tam přes 500 lidí, ale to je v pohodě. A nedalo se tam projít pomalu, takže úplně to asi jako ne. No, když jsme se měli dostat z jednoho stanoviště na druhý, tak to bylo tak 20 minut, než jsme se prodrali. A to já jsem ještě byl rychlej, protože jsme měli pití, dal jsem si flašku mezi nohy a dělal jsem malinký krůčky a chodil jsem u toho, jsem se podepisoval a fotil, jo. Jo, takže ještě myslím, že někde snad na Facebooku je fotka, kde mám zrovna tu flašku mezi nohy, když jsem se fotil. Jo, takže... Dotaz Asa 7 naštěstí neměl takový velký problém, protože já jsem zkušený z konů a zásadně jsem zvyklý, protože vždycky se potřebuji někam dostat, když něco organizuju, takže já už nehledím prostě a jedu jenom. Jo, já taky nehledím, ale přikážejí mi tam ty lidi, jako jo, když jdu. Vždycky mě si to přikáže, já tady jako oběhnu a jdu zase dál. Ono mě to nešlo moc oběhnout, mě nastrkali pak i do květináče, kam jsem si sednul. Maria. Taky bylo. Tě zasadili. No, mě zasadili, to bylo pét, jo, ale... ale bylo to super, můžu říct, jako strašně moc se mi to líbilo, i když jako nebyl moc čas, jo, jsem si útrh tady vizitku Pikviku. To pak jde stejně do kuše. Tak jo. A musím říct, že to opravdu to bylo super teda, až mě překvapilo fakt, kolik tam bylo lidí. Já jsem si říkal, tak kolik, tak 100, 150, že bych tam mohlo být maximálně. Tam v Libary jsou taková vesnice, že jo? No, přesně, no. V tom v Praze. A ty jo, najednou prd. A u toho pódia, kde byla jakoby ta hlavní stage, jo, to hlavní pódium, ty jo, tak tam prostě nebylo hnutí. Vůbec, jako to bylo plný, to určitě se podívejte, tak to tak bude fakt hodně. Na události tu na fotek a určitě já budu dělat nějaký video se střih z toho, co mám v kameře všechno, takže to se určitě kouknete. To bude, ha. Já chci poděkat, už nevím, kdo mi to dal, ale každopádně jsem od někoho dostal džus, tak moc děkuju. Musíš tenhle džus. Tenhle džus, ano. Dostal jsem džus, tedy to je super. A dělali jsme si srandu. Zjistil jsem, protože jsem se v zákulisí bavil s Heduš, což jestli nevíte, tak to je Atyho přítelkyně. A ty měl původně jet s náma v autě. No. A nakonec na poslední chvíli to odvolal, že jede s Heduš v autě. A já jsem se jí ptal, některé jako jeli. Asi autem. No, samozřejmě, jako pěšky asi nešli. No. A dozvěděl jsem se, že Heduš řídí. Kam, aha. A ty ho život. A následně jsem se dozvěděl, že jako Heduš chodí doma v teplácích, zatímco a ty je tak jako nagelovaný a tohle. No, došli jsme k tomu, že a ty ho vztahuje a ty slečna. Takže, což my mohneme jako, jsme zjistili, co je vlastně jeho tajemství. V podstatě protože... lesbický vztah? Ne, on je totiž vlogerka. Proto je tak populární. No a ty je vlogerka vlastně. Není, teď je to... Je to slečna. Tak proč jsem s ním vpal v pokoji? Jo, takhle on máš dobrý vkus. A taky nakonec dostal na akci kytku, takže se to potvrdilo. To je pravda, no. To je celofánu. Pěkný, ale takže to bylo. A ty je ženská, je to vyřešené. Jako, ale doopravdy mě překvapilo, kolik tam bylo lidí. Jo. Třeba my jsme tam měli další dvě stanoviště vlastně s Xboxama a tam bylo doopravdy těžký se dostat. My jsme vlastně celý ty 4 hodiny, nebo 3 to byly? 3, 4? Bylo to od 3 do 7. Jo, takže 4.
tak v podstatě my jsme byli furt na nohou, furt jsme vlastně byli mezi fanouškama a podepisovali jsme se, fotili jsme se. Já jsem si stihl jednou zatancovat na Kinectu a ví to, jak já mám vztah ke Kinectu, pokud teda jste viděli. Jo, a jako já ho fakt moc rád nemám, jo, jako není to úplně můj favorit číslo jedna, to opravdu ne. Jo, a stihl jsem to jednou za celou dobu, chtěl jsem víckrát, ale nepovedlo se mi to. My jsme s Assassinem tancovali taky jednou, protože jsme se jako podepisovali a já jsem byl donucen tancovat v masce, takže podle toho to taky vypadá. A doufám, že někde bude nějaký video. Doufám, že jestli jste byli v Karlových Varech a natáčeli jste to nebo fotili, tak prosím to pošlete. No, protože to chci konečně vidět. A co vy jste dělali, prosím mě, na tom hlavním pódiu, když jste tam byli? Já jsem to samozřejmě neviděl, protože jasně, tam byli. No. Tak ono na to nebylo nic moc tak zajímavého. My jsme měli, teda já jsem chtěl lognout na Mainu, že by si lidi něco postavili v kreativu, jak to dělal dřív v Krav, že jo, teď moc nejezdí, tak že by se zahráli auto, by se nás mohli na něco ptát. Bohužel na Minecraft Manii nebyl počítač s Minecraftem. Jo, takový trošku prý vyhořel, já jsem si mi trošku kecaj. Ale to je jedno. A tak my jsme teda Yakuza vymyslel, protože on dělá Control Your Fear, to je taková hovadina, že... No, je to něco jako faktor strachu, nebo jako, nějak, jak se to jmenuje. No. A já už jsem teda u něj byl dvakrát, jakoby v tom pořadu. Jednou jsem tam rozmacoval melon hlavou a po druhý jsem tam jet červy. Asi. Nic, proč si rozmacoval melon hlavou? Protože chtěli. A já jsem... A nebyl jako problém, že jste nevěděli, jestli je to tvoje hlava nebo melon? On byl být zelený. Jo, myslím, ale... že po takových těch pařbách, kterých se účastníš, tak jako jsi taky dost podobně zelený občas. No, ale to není pravda. Zvláště po tom challenge s tou vodkou, co se teďka plánujete. No, a to bude možná dnes. No, to nevím, to se uvidí, to bude možná asi až ale povídko, no. Tak, další věc, ještě co jsme dělali, tak on šel Yakuza koupit ty červy. Na Češi koupil, přinesl takovou velkou vaničku, bylo jich tam asi 100, těch červů. A přišel k nám Ondra, poslal a řekl, že ne. A už jsme je měli koupený, jo. No, takže byli v zákulisí a sněte sám, že jo. A další věc, tak se nás ptali vlastně na otázky, co je zajímá, jak jsme začínali třeba a tak podobně. Což se mně docela líbilo, že jakoby je to zajímá. A další věc, co jsme tam dělali, tak jsem byl překecaný na zpívání. Zpíval si Kopu dál. Jo, přesně, od Cvrčka Kopu dál, no. Já jsem znal jenom refrén. A ještě jsem znal jenom Kopu dál a to je všechno. Jo, takže... Kopu to... dál. Furt jsem a takhle. To je všechno. Takový no, dál. Něco takový. Ale pak mi tam pustil Yakuza vlastně na YouTube něco s karaoke, jakoby. Takže tam byly titulky a tak jsem tam něco zpíval. No, jak jsem si myslel, že je to správně. Hudební vystoupení. No a všem se to strašně moc líbilo a chtěli furt, takže jsem řekl, že ne. Protože neumím zpívat. My jsme s Assassinem blbli na stage, ale sumo. To vidíte. Měli jsme sumo. A z toho mám video, protože jsem po dlouhém rozhodování jsem někomu v publiku půjčil kameru, takže ještě nevím, jak ty záběry vypadají. Ale bylo to sumo, kdo dřív spadne do fanoušku, prohrál. A neřeknu vám, kdo vyhrál, tak to uvidíte. Tak se na druhou stranu u vás je to jedno, kdybych tam byl, jak je zabiju, že jo? No jasně, u nás je to jedno. Vás chytí takové. Že my jsme stejná váhová kategorie, takže to bylo fair. A takže uvidíte, kdo vyhrál. Bylo to napínavý až do konce. Dokonce všech těch tří kol, co probíhaly. Já jsem to neviděl, takže se na to rád podívám. Jsme měli teď asi jako 8 minut totiž, když jsme přišli na ten stage, než měla být autogramiáda, protože to celý... Tam totiž celý program se posunul díky tomu, že než se někam dostanete, tak je 20 minut, že jo? Takže se všechno zrušilo totálně. To je pravda, no. Šílenost. To je pravda. A musím říct, největší zážitek pro mě ohledně podepisování a tak, tak byla asi taková strašně postarší paní, bylo jí tak 60, přišla ke mně a říkala, no a on vnuk nebo něco takového, on zrovna žere, tak pojďte se mnou vyfotit, tak mu to můžu vytřít, jako. Takže jako to se mi strašně moc líbilo. Přišla fakt, no, já jsem vyfotila, byla strašně ráda teda, až mě to osobně překvapilo, jako. Takže jako fakt to bylo super. No prosím mě, Fimi, ty jsi měl teďka jako, krom toho, jsi u mě doma, takže máš zase jako vhled do mýho osobního života, do té magie, která je za tou kamerou, která je prostě tadyhle mimo, kam vy nevidíte. Já jo. Koukej na to, hele, ty tady vypadá, že nemám ruku. Já mám obě, já jsem normální, vizi ne. Ta magie, která tady probíhá za tou kamerou, ale mimo jiné, tohle třeba jako můžu vzít kamerou a ukázat fanouška, jak tady vypadá, že jo. Ale co nevidějí je, jak řídím. Jak jsi užil jízdu se mnou do Ladu, tam i zpátky. Tak tam to byla sranda. To jsme jeli vlastně já, Vedry, Smusa a Vizi. Vizi já jsem tam byl ku podivu nás tam dovez, takže a dokonce i jako bez jakýkoliv
ujem na zdraví, což mě osobně překvapilo. Čekal jsem to horší teda. Ale ne, řídí v pohodě. Až na takovou jednu věc. No. Nevím, jestli bych ji tady měl zmiňovat. Ale můžu, jo. Tak prostě jsme jeli 10 minut před vlastně cílovou zastávkou, což byla benzínka, kde jsi vlastně potřeboval natankovat. Tak prostě jsme jeli a najednou nás zastavuje silniční policie s tím, že jako silniční kontrola, ukažte doklady, že jo, tak než to vytahal, tak to bylo rok a půl, protože než to našel v těch papírech. Tam byly čipsy. Tam čipsy. Ne, byly tam jako celý, jo, nebyly tam rozházený. A prostě tak se nás zeptala, víte, proč vás mimochodem jiné zastavují? A on říká, no nevím, jako ta kontrola si říkal vy, tak v pohodě. A on říká, no, tady je 70, a víte, kolik jste jel? 99. Vy jste neviděl tu 70? No neviděl. On ji fakt, ale nikdo z nás ji neviděl. A my všichni čuměli před sebe. Sirsa ji viděl a neřekl mi to. Přiznal se, že se bál mi to říct. Co? Že prostě Sirsa mě stál spoustu peněz. Dostal jsem pokutu. Naštěstí jsme se teďka cestou zpátky od mýho otce dozvěděli, že se neberou body Nad 30, Když mimo obec překročíte rychlost pod 30, jakože když jedu 70, i kdybych jel 100, tak ještě furt nedostanu body dolů. Ale v podstatě jsi měl dost štěstí, že jo? 2 kilometříky, ty jo? Docela to bylo těsný, no, že jsem na to zrovna nejdu o trošku víc. No. A jakože jezdí jako prase teda. Hrozně. Pražák, no, v podstatě. Prasák, pražák, to, no. To se tak jako rýmuje. Pražák. Ale byli tam strašně dlouho ty policajti, takže jsme spekulovali, vzhledem tomu, že tam Vedry našel Wi-Finu, že tam pařík byl dvoř. Jo, a on šel zrovna dungeon asi, nebo něco, to trvalo, ty vado. Asi 20 minut, jako nevím, co tam řešili, jestli jako zrovna byl tank, nebo prostě jako healoval DPS. Jestli to byl healer, tak si naučil follow na tanka, že jo, to je nejlogičtější. Prostě, nevím, co tam vyráběli takovou dobu, a pak jsme se dozvěděli, že mám pokutu, no. Takže jsem si moc nevydělal. Všichni furt říkají, jako koukal jsem pod filmovým videem, teďka pod video pozvánkou, všichni psali, jak se vyděláváme peníze, tak ne. Ne, domovany, nevyděláváme peníze. Myslím, že jsem momentálně v mínusu. Teďkon jsem viděl, když jsme jeli právě, tak nám Smusa přece ukazoval, jak vám postoval YouTube money, jo, jak se tam koupil jenom ty sladkosti, asi v hodnotě, já nevím, 300. Jo, takže takhle to fakt funguje. No, jste si nemysleli, že to jsou 20 tisíce, jo, tak je to nebo 10 tisíce. Mimochodem, money, k tomhle kanálu, když se zase začnou pod videama objevovat reklamy, tak to schválně. Protože se mi podařilo si zapnout partnerství s Play.cz, s youtubeři net, a se kterýma se teďka zítra chci o něčem pobavit, protože se uvidíme na takový jedný akci, kde vy nebudete. Já jo. To tam bude. A spíš jsem se tam přivtírnul. A o té akci si pak povíme asi v pondělí nebo v neděli, se nebude chtít točit čas na čaj, tak se, co se tam všechno dělo a jak to vlastně vzniklo a takhle. Ale nechci vám to říkat, protože ačkoliv vám důvěřuju, tak by se třeba mohl někdo jako objevit a naběhnout tam, že jo. No, jako můžeme říct, kde to je, ale to by nebylo no, dobrý. No ne, já to nechci říkat ani. Vůbec. Ani vám vůbec. Nebudu říkat, že to je radši v Praze. Jo. Ne, není to, je to v Ostravě. Ostrava, ano, tam mě ne, se chce. Ne, v Košicích. Jako. Udělali jsme to v Košicích, protože je to nejblíž. Ne, Banská Bystrica kvůli Exploitovi. Přece. Ale v Bystrici to bylo hrozně super náhodou. Jo, tam se mi to líbilo. No. To bylo super ta univerzita, myslím, jsme to tam byli. To se mi hrozně líbilo. Krásný, to byl nejlepší sál, jo. No ten sál se mi hrozně líbil, i když tam bylo docela málo lidí relativně. Ale byly tam ty luxusní ale, šestla. Jo, přesně, líbilo se nám, i akustika byla super, tyjo, fakt. Já jsem tam měl přednášku o YouTube, myslím, o mých začátcích a technice. A tyjo, mě to tak strašně bavilo, že jsem ještě půl hodiny přetahoval. A ty už na mě, dělej, ty blbou ne, tyjo, dělej, ne. Konec už, dělej, utni to. Ne, to já jsem furt mluvil, já jsem se ho nevšiml, jo, samozřejmě. Jo, takže fakt jako musím říct super. No teďka na Karlových Varech byla na hlavní pódiu byla nejší úplně špatná bedna. Nebylo nic slyšet. A my stojíme vzadu, čekáme na ten úvod. Vepředu je a ty svilare, něco říkají. A my vůbec nevíme, co říkají. Nerozumíme ani slovo. My jsme a v jednu chvíli vyběh Vedry dopředu, kde si myslel, že ho volají. A ukázalo se, že to tak vůbec nebylo. Ne, tak my jsme ho rovnou teda představili, že je to Vedry, ať vypadne, že se tam připrděl, jo, což byla pravda. A Vedry přišel zpátky. Já jsem tam vůbec neměl být. Neměl. A to samý pak my jsme ještě vyvolávali někoho. A co si myslím? Ne, to už všichni pak byli v pohodě, musím ne, říct. Pak myslím, už protože už pak byla lepší bedna, jo, myslím. Pak Ondra přinesl tu aktivku.
No a pak už bylo super, no. Ale jako jsme v podstatě měli mikrofon, jenom aby jsme něco měli v ruce, jo. To no, jako bylo fakt takový, no nic. Akorát jsem se koukal teďka na ty fotky, tak tam na mnoha fotkách to vypadá, že se a ty těma mikrofonama živí. No protože on, jak ho drží, to on jako má takový specifický, on tady máš, ty ho máš, ale tady, to je jedno. A on ho drží takhle, jakoby za tu hlavu a takhle jako go, jo, a ono je to dobrý, protože ono to docela jakoby pak vlastně ty ostatní zvuky, co jsou okolo, tak to ignoruje, že jo? Mm. Jo, ale zase na druhou stranu budu to prdí, jo, plivé a tak podobně. To už no. S těmi dynamickými mikrofonama je. No, jasný. Bohužel. Bohužel. Žal. Bohužel. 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 To nevím. Já to nevím. Úplně žal. No. Takže tohle byl náš den v Karlových Varech. Já jsem se trošku těšil, že se třeba jako podívám po Karlových Varech, protože jsem tam nebyl. Když jsme se podívali, GPSka, mimochodem jeho GPSka. Určitě dej do popisku videa tvůj GPSku, protože to je takzvaná troll GPS, jo. Tam jsme jeli do Karlových Varů a prý odbočte vlevo. To je dobrý vize, už koukal polevo. Bojeli jsme jak 100 metrů, furt žádná odbočka doleva. A když už, tak to bylo do jednosměrky na autobusovou zastávku nebo někam. A potom bylo taky dobrý. Blížíte se ke kruhovému objezdu, vyjedete druhým výjezdem a tak podobně. Tak jsme jeli a furt žádnej kruháč, furt rovinka, jo, a tak podobně. Fakt výborný. Výborný. A pak jsme se snažili dostat k OC Fontána. A dovedlo nás to na cestu, která byla prostě přes nějaký pole. Skákali tam jelení, ty jo. Všude samý jelen to tam bylo. A vůbec. Říkám, aha, tak to zkusím jako přenastavit třeba jako na jinou adresu. Ne, furt ta sama. Tak nakonec jsme nějakou boční polňačkou, prostě jsme to objeli úplně celý zezadu služebníma cestama. To. Dostali jsme se tam konečně. A pak nejlepší bylo, že my jsme tam dojeli vlastně jakoby na tu odbočku. Byly tam závody, teda byly otevřený. A předtím bylo sklenářství nebo něco takového, stavebniny. A jsem si říkal, to asi nebude ono, ne. Jako fontána sice dobrý, ale my ji nechcem stavět, tyjo. Jo. Takže jako no. Bylo takový dost zajímavý tohle. Byla to super cesta. Bylo to bezvadný. A zase zpátky jsme hráli o čas, protože jsme se snažili dobýt Asasira včas na autobus. A neusnout u toho. A neusnout. Ale Asasir to nedal a spal tam. On sice tvrdí, že nespal, ale spal. Říká, ale my jsme probírali nějaký věci, ale ještě, jo, já tě poslouchám, ale na mě už je to strašně dlouhá věta, tyjo. Ale prostě výmluvy. Konec vůbec nedal. No. No, bylo to fakt super, já musím říct, jako i zase pobavili jsme se s youtuberama, nebo aspoň to jsme brali, si říct, s kamarádama, že jo, viděli jsme se, protože jinak my nemáme moc jinou možnost se nějak potkat, právě, ne, jak než na jiných akcích. Nebo nějaký jo. Tyhle reloady, ty věci. No právě, teď už si, když jsi zmínil ten reload, mám to říct. No řekni. Teďkonc, ono dneska je 17. co to natáčíme. Ale to vydávám 17. Jo, ty to vydáváš dneska. To teďka za 10 minut, až to vypnu. No, rychlej upload, víš? Jo, to není jako můj šnek. To není jako, že to teďka dám uploadovat a vyjde to pozejtří. Jo, aha, dobrý, no, tak to ti závidím. Tak každopádně dneska od 11 hodin dopoledne respektive se otevřel Reload v Praze, takže je to na Březovský 30, tuším. A určitě se tam můžete podívat, protože já tam dneska budu do asi tak nějak do 4 bych si typnul maximálně. Takže tak jako 2 hodiny tam budeš. No, takže asi tak nějak. Vy si tam bude taky se mnou. Já se tam stavím, no. Tam půjde se mnou se podívat a pokud se tam potkáme, já budu jedině rád. Bude tam Rika, tak podobně. Počkejte, jestli jste z Prahy. No. Utíkat nemusíte, stačí dojít. Počkej, hele, jsou skoro 2, v jednu končili ve škole, to stíhají. No, tak pofr. Jdem tam. Já jsem vlastně neřekl, kolik je dnešní čas na čej, takže teď je 18.38, takže dejme tomu před 18 minutama nějak 40, něco bylo 38 asi bylo. Takže dnešní čas na čej byl asi 13.38. Hmm? To jsem zapomněl zmínit. No a já... Ty jsi počmára. Já jsem... No to jo. Prostě tak tam byla skupinka, zase klasika. Na každý akci je vždycky nějaká skupinka holek. Vždycky. Vždycky to tak je zkrátka. V Brně tam jsou takový to vlastně upnutý jelgíny, souci a mají takhle nosánky a takhle pousky. To, nebo, že jo, jo, to tam byli oni. No, a teďka tam bylo prostě, hele, ty mě chytli a začali mi takhle opisovat, jo, různě, takhle, tady a ještě, no to tady ještě, jo, a tak podobně. Mám tady černý takhle ten důlek v loktí, úplně černý. To jsi byl ty s náma na turné, jak jsme šli s Dokim nakupovat? A chytli nás ty dvě slečny a počmárali nás. Ne, s Dokim ne, já jsem tam byl s Mentem. S kým jsem tam? Brně. S kým jsem tam? My jsme dělali s Mentem závody. V Ostravě. Ostravě. Jo, to jsem byl já. To jsem byl já s váma, no. Jo. A počmárali nás. Jo, jasně, mě dali čísla.
No, to by dal číslo, kdyby si chtěl čísla. Nevím, jestli jsi jim pak zavolal. Ne. No, tak to na tebe není zpětný. No, no, stává se. Já jsem na to určitě zapomněl. Já ani ty čísla už nemám, protože mám nový telefon, takže. A těm slečnám jsme se potom podepisovali všichni na břicho. To bylo zajímavé. Jo, to byl Karolík Varek, ale už. No. Ale to bylo spíš řečeno, že prostě od roku, že máme to udělat. No počkej, to až potom, ale předtím. No předtím, no teď to byli, oni se předtím bavili s organizátorama, že tohle udělají. Já jsem říkal, a proč na břicho? A oni, no tak oni to chtěli, jako, že pak jako uděláme společnou foto, která nakonec vlastně i vyšla. Že? Nakonec je tam. A je tam jeden komentář, který je takový trošku drzej, nebo hodně spíš takový hajzlovský, bych řekl. A je tam napsáno špeky, protože no, jo, jsou to prostě hovada ty lidi. Kdyby měli podepsaný něco jiného, tak by tam se byl jiný komentář. Mám hezký hrnek. Má super hrnek. Heroes of Might and Magic. To je hrnek, který jsem vyhrál na Festival Fantazie v herní linii tím na kvízu, na který jsem přišel pozdě. Pozdě a ještě jsem vyhrál. Já jsem tam přišel úplně nakonec, protože jsem něco odběhnul řešit. Dozvěděl jsem se zpět nějaký otázky, co jsem tam zaškrtal a vyhrál jsem první místa. No něco, you to lucky bastard. Náhodně prostě. Science, bitch. Takže jsem si vybral super hrnek. Ale ten je dobrý, to jo. Já mám doma vše, já mám tu kompletní edici doma, ty Heroesů, v té plechové krabici. A to jsou hodně super. Od jedniček až právě po šestky. No, já jsem byl u Martina do Tityho, ten má sběratelky. Tak jsem ještě nebyl, ale on mě taky vyzval k sobě. Jenom se běž podívat, tam jsou, to má, on má skří. Ale on má i ty zbraně. Edici. A zbraně má hodně, jsem slyšel teda. A teda ty sběratelsky mě fakt dostali. Hmm. Co tam jako všechno má. No. Jsou ty programátoři, jo. Jasně, no. Jako a je to, ještě je to super kluk, že jo, navíc. A navíc má ty YouTube money, že jo? Přes, no ale pozor, jo, on má fakt YouTube money. Jako očividně. Asi něco jako my. No. Jo, nebo jako Smuse, jak tam ukazoval. Smusový YouTube money. Smusový YouTube money. Tak jo. Hele, je. My máme, představ si, normálně oběd dole. Fakt. Mhm. Tato dělá se jedin. Jdeme, vypni to. Mík dostane najíst. Vypni to. Ale počkej, pomladem. Ty sleduješ čas na čaj. No, jak kdy. Nemám moc čas, protože no, můj upload a můj jeden den. Čaj no, ani čas, ani čaj nemáš. Čaj mám ještě. Tak ale, a víš, Filmary, jak se loučíme času na čaj? Tak to si nepamatuju. Tak já ti to naučím. Tak jo. Musíme to vypít. Takže určitě. Další čas na čaj bude buď někdy v neděli, možná ještě v sobotu, a nebo až ve středu, nebo v pondělí, nebo prostě někdy. A nemusíme to vypít, to není povinnost. Ne, tak to vypiju, protože tam moc nemám. A do té doby nezapomeňte, že čas na čaj není tady. Teď jsem se chtěl udělat jako okýnko. Jo, okýnko. Jsem do tebe. Jo, tak já jsem taky tlustej. Tak... Ani tady, protože to je juice, že to je jednoduchý. Ani tadyhle... To je to nohme špeky. Špeky! Tam, i když tam by se to jako vešlo docela hodně. No to teda. Ne, víš, kde je filmy Čas na čaj? Čas na čaj je tady. V srdci. V srdci? Vždycky s vámi. A vy s námi. A my s vámi. Svými. A my a já s tebou. A ty no, se mnou. To. A my se gedím. A my čau. A my čau.